první díl stavby tanku T-34. Rozhodl jsem se udělat poměrně detailní tutoriál, jak postavit nějakou bojovou techniku a nezůstat jenom u letadel. Vybral jsem stavebnici Hobbyboss v měřitku 1:48. Stavebnice sice není nejjednodušší, ale pokud si rozhodnete stavět, určitě s ní budete spokojeni. Má spoustu dílů a velmi detailní interiér, takže motor, prostory osadky, kanon, všechno tam je. Stavbu začnu vystřihnutím několika dílů z rámečku, jsou to bočnice interiéru, a následně začistím jejich nalítky. Po začištění všech dílů můžu je slepit lepidlem. Používám Revel kontaktu na větší plochy, na menší díly je skvělé řídké lepidlo od Ganze nebo od Tamie. Následně ho budu taky používat. Žadoucí na modelech jsou nalítky z formy, jsou to tyto kolečka, je nutné zatmelit a začistit, je ztracena. Používám na to od Ganze tmel na štětec. Po důkladném zaschnutí tmelu je lze jednoduše přebrousit smírkovým papírem nebo je zbrousit nožíkem. Celý tento rámeček obsahuje motor, převodovku a chladič. Velmi opatrně díly vystříhneme z rámečku. Některé díly jsou velmi křehké a raději je vyřízneme nožíkem. Skvělým pomocníkem při lepení těchto drobných dílů je řídké lepidlo od Ganze. Stačí štěteček namočit do lepidla a přiložit ho na díl. Lepidlo krásně zateče do spar a oba díly slepí.
Díly do trupu ještě nelepím. Vyzkouším jen, jestli dobře pasují. Opět hromadka několika dílů, z které následně složím kanon.